Chebu, promiňte, mám úplně vyřvaný hlas, navštívila jsem v Chebu autobus Andreje Babiše, který vlastně objíždí, to se všeobecně ví, objíždí republiku nebo zemi, aby se setkal s občany. A tady musím říct, že v Chebu, to jsem snad ještě nezažila, skutečně to bylo teda dílo. Samozřejmě přišli se podívat příznivci nejen hnutí ANO, ale i hlavně samotného Andreje Babiše. Přišli také odpůrci Andreje Babiše, případně i hnutí ANO. A tady musím říct, že trošku problém, protože vlastně je to v pořádku, vždycky je dobré, když máte obě strany, akorát tady odpůrci Andreje Babiše, musím říct, že mě opravdu štvali tím, jak pískali a ječeli. Dokonce i s nima byl problém udělat rozhovor, když jsem chtěla dělat rozhovor s oběma stranami, tak prostě nešlo, protože oni tak strašně ječeli, pištěli a kvičeli, že to bylo jako šílený teda. A to musím říct, že mě jakoby vadilo, no. Samozřejmě tam byly i hlasy, snažili se příznivci hnutí ANO a Andreje Babiše se snažili o to, aby policie donutit, donutit říct jim, aby zasáhli nějakým způsobem proti protestujícím. Policie jim na to říkala, že nemůžou, což je pravda, oni nedělají nic vlastně špatného, vyjadřují svůj názor. Z mého hlubu hledu vlastně jediné, co by mohli tak trošku stišit hlas, jinak samozřejmě je korektní, co ať si říká každý, co chce. Krásní demokrati, kteří se ukázali. To nejsou místní, to nejsou chebáci. Ale některé jsem poznala, někteří jsou místní. Pardy, tam je. Já taky. Tamto v tom černým a v tom oranžovým ta dělala u mě, to byla moje zaměstnankyně. Kdybych to býval byl věděl, jsem ji propustil ještě, než nastoupila. To byste neměl, to není demokratický. Proč myslíte? Já když si vidím teď, to tak je. A proč myslíte, že neprotestují třeba proti současnému starostovi Chebu? Přijde vám, že je v pořádku místní stan? No právě, že ten je tak v pořádku, že zvýšil všechny daně z nemovitostí tady, co jsou podnikatelé a stojí to za krásný život tady. Kdo je pro vás důvěryhodnější, stan nebo ANO? Stan, jo? Ano, stan ani náhodou. Přeci už dávno ne. A nerozumím politice. Tak obě strany mají za sebou kauzy, ale vy si vybíráte spíš ANO. Ale ANO, to pracuje. Pro nás, pro lidi. Podívej se na můj věk. Rozumím, takže ano. I když mají obě strany kauzy, tak ANO, máte pocit, že vlastně vám jako voličům něco dává, ano. Když to ostane. Ano, ty roky zpátky, jak nastoupilo, muselo dát všechno do pořádku, všechny ty sociální zákony. Rozumím. Museli všechno napravit. To, co udělali předešlý vlády, to bylo pro nás špatně, včetně poplatku 30-korunovýho, to bylo směš. Ale těm chudým to bralo peníze. To udělá ČSSD, ten poplatek. No, promiňka, ODS. To je jedno, ty ODS a tyhle všichni, ty už tady byli, neměli je volit. U vlády má být Babiš, ano. Prostě ten měl pokračovat. Okay. Měl pokračovat, bohužel. Takže za prezidenta, pokud se rozhodne kandidovat, tak ho asi volit budete. Já myslím, že jo, ale já bych ho potřebovala spíš do politiky pro nás. Dobrý jako práci, prezident to už tolik neudělá, no. Rozumím. Děkuji moc. Já se pokusím promluvit s demokratama, ale oni tak pískají, že není slyšet. Ale ať si řeknou svůj názor, ale takhle ne. Kretenský nemám ráda. Děkuji. To je kretenský. Co se změnilo? Já asi mě všichni. Pískají toho, že se vám
dobrý, na co jsem chodí, když jako mají ty děti. Můžu se zeptat, co si myslíte tady o té situaci? Je ty retardi, co jsou tady a nemají ho rádi, tak by měli odejít. Nemají důvod, proč sem vlézt, když ho nesnáším. Jako, je to zbytečný. Co si myslíte o kauzách stanu v současné době? Chybu je vedení, které se starostá a okolí, které se vlastně vydává za stan. Říkají, že jsou jako stan. Myslíte si, že vede stan město dobře? Neměli by lidé protestovat spíš proti starostovi? Já to nějak neřeším, já tady nebydlím. Starosta vede dobře. Žádné kauzy, všechno v pořádku. Takže vy jste pro stan, ne pro Babiše. Nebo vy jste ještě mimo. Měl zůstat Babiš, ne Fiala. Rozumím. A pro Cheb budou podzimní komunální volby a pro Cheb si představujete spíš koho, teda jakou stranu, kdo by měl vést Cheb? Já to nějak neřeším, já tady jako nebydlím, já jsem jenom přijel. Aha, rozumím, většina neřeším. Většina byla pro ano. Aha, pardon. Většina byla pro ano, jakože. V komunálních volbách ne. No, minulé jako. Před minulé. No, když bylo minulé, tak to. Teďko tak vlastně poslední volby, jak byly celostátní, tak vyhrálo ano, podle stran. Takhle to myslíte? No, jako jo, no, protože se spojili víc stran najednou. Přišlo vám to nefér? No přišlo, jakože. Když proti jednomu je třeba víc, jakože to. Takže podle vás pořadí voleb podle stran bylo jaký? Řekněme první tři strany. Když ten Babiš než oni, jako teď je to horší za ně než za Babiše. Co myslíte, že by Babiš teď podělal jinak? Tak jako pro nás studenty by nás mohl zlevnit jízdné a takový a prostě zvyšoval důchody a takhle a oni spíš teď řeší Ukrajinu než naše lidi prostě. Dobře, a vy jste chybák? Ne, já jsem z Mostu, ale jsem tady na Jindřichovi. Na co? Na Jindřichovi. Jo, na Jindru, studujete tady, rozumím. Dobře, tak děkuju moc. Není tak. Vyfoďte si mě, klidně. Já jsem tady známá figura. Exilu. Tak, a teď bych se ráda dostala taky k Babišovi, s kterým chcete. Bože. Pardon. Pardon. Já si zatru. Už se mi to líbí, ne? Co vy tady? Já bych chtěl s panem Babišem potku, já mám jeho zástěru, když tady byl v Myčňáku před rukama. Jo, tak prodával. Prodával za pultem a oni, já prodávám taky, už dlouho. Tady v Myčňáku pracuju u pana Vrby a u pana Moravce. Jasně, oni jsou spolu, ano. No, jasně, oni jsou spolu, ale já, to asi nehrozí. Chtěl bych fotku si udělat do mobilu, aby mě někdo vyfotil s ním. Nějaký selfiečko, ale ne jako selfiečko, rozumím. Jo. No, jestli ho se hodím sklidně na to, čím vyfotím, ale jestli se tam dostanete, já se tam budu prodírat za chvíli. A proč myslíte, že teďko taky není tam za pultem, proč změnili koncepci, nevíte? Asi teď. Nebo že jste neopakovali taky, že není za pultem, že je teďko tady venku, je to kvůli tomu autu asi. Ano, on přijel karavanem svojím. Tady má karavan. Mně se to líbilo, jak přijížděl, já jsem si ho natočil. Jak na vás působí jako člověk? Bomba člověk, hodnej člověk. Byl lepší, furt byl dobrý, od jak živá ODS a tady ty se nikdy nevolil, jo, protože prostě byli to Zemanovci ze začátku, ale když přišli hnutí ano, tak jenom ano, protože on je hodnej a lidem pomohl. A dával. Dnešní vláda Fiala, to je všudu úplně. Totální. Jasně. Ale zase kritici říkají, že nás ale tím zase hodně zadlužil, tím, že dával třeba během pandemie. No a vente benzín. Co se dělá s benzínem? Vždyť si kapsujou úplně někdo jiný. Jo, a to jde, nebudu mluvit. Jo, takže berete to spíš tak, že vlastně dává lidem prostě peníze, i když třeba se zadluží, tak prostě ano, máte pocit, že se to splatí, nebo... Co řekne to, nebo co slíbí, tak vždycky dodržel. To je zajímavé, to říkají lidi o Trumpovi v Británii. Je no a takže má nějaký třeba hvězdný manýry, nebo co jste u něj viděl, nebo abyste trošku křivýho něco o něm řekl? Mám ho rád prostě. Dobře, byl tady prostě. Třeba, byl tady jeho zhnutí, ano, žokej Váňa. Ano. Taky jsem tady měl od něj podpis a prostě je to strana, kterou mám rád, protože oni myslí jinak, než
Chovají se jinak k lidem? Chovají se celkově jinak. Aha, zajímavý. Než strana, která se dala dohromady nedávno, a to Spolu, kdy vyhráli, jo. Vyhráli vlastně díky Praze. Víc se říkalo v průzkumu, že ostatní kraje, tam on vyhrál, ale Praha. Tam ho zničila prostě procentně o málo sice, ale zničili, jo. Ne zničili, prohrál, prostě on to uznal. Rozumím. On to uznal. Rozumím, no. Pak mi to bylo, díto vente Spolu, ať to byl Kalousek, ODS, tyhle se dali dohromady, díto, je to na nic. Rád bych, kdyby byli zase oni nahoře, moje, na, nebo lidi, kteří něco když slíbí a dodrží a udělají. Rozumím, jsou pro vás predikatelní. A tady v Chebu, jste spokojený s tím, kdo vládne, nebo chtěl byste raději, ano, aby vládlo taky, nebo máte trošku jiný názor, třeba na celostátní, ano, místní, ano, nebo... Spíš je on to celostátní, pan Babiš. Jasně. Strana prostě celá, celkově, pan Vrba je taky hnutý, ano. Jasně. Takže víme svoje, jo, a... Takže vy vlastně teď, jak budou volby v září, tak tady městský... Já volím furt, ano. Prosím? Že volím svojí stranou a to je ano, já to je. Dopůjdu. Prostě nevybíráte jednotlivý osoby, ne. Hodíte jim to tam celý, rozumím, ano, jasně. Ano, ano. A máte důvěru v to, co dělají víceméně, ano, prostě, ano, že ano. V tom komplexu, že to udělají dobře. Ano. Třeba nějaký škraloupy budou, ale víceméně ten... No, škraloupy měl kde kdo, ale takový škraloupy oni nikdy neměli jako jiný. Jasně. Je to tak. Takže dění třeba tady ve městě tolik nesleduje, tedy detailně, že třeba dal vysvědčení současnému stanu. Mám hodně pracuji. Rozumím. Jo, ale vente si, vyhráli Spolu, nikdy nebylo vidět Topolánka, najednou vylezli. Já to řeknu takhle. I nečas, no. Jo, a najednou byli někde, kde byli předtím, vůbec nevím, a najednou prostě byli v televizi, najednou se o nich mluvilo, jo, ale do té doby o nich nebylo slyšet. Jo, Babiš je jiný, pan Babiš, ten prostě, i když volby prohrál, tak i tak. Nedoporučoval bych mu akorát panu Babišovi, aby nekandidoval ještě na prezidenta. Na to má času dost. Spíš, aby ještě byl v té straně hnutí, ano, on premiér předsedou a potom třeba... Ufáte, že padne vláda třeba dřív? Já chci, aby padla, jako padla tenkrát, ODS. Taky padly, pamatujete si to? Ano, když jsme měli předsednictví, blíží se to, možná budeme tím známý v Unii. Kdyby to tak dopadlo, bylo by dobře. Jasně. A řekněme, co si myslíte tady o těch lidí? Jsou to blbci. O demokratech. Já je nechápu. Tam jsou starý důchodci a mají píšťalku v puse. A není slyšet, no. Já mám s tím problém, že vůbec neslyším. Chci dělat rozhovor tady. Ale mají na, maj na to právo, tak ať si pískají. Mají právo, tak, přesně tak. Nezakazujeme, nejsme jako pan. Já se tomu zasměju. Ano, to bylo. Protože myslím si, že ten, kdo prostě takto neřeší, ať si pískají. Tak jo. Mějte, děkuji vám moc. A přijďte na něco dobrýho. Dobře, tak děkuji, na shle. Zkusím se tam prodrat. No. Jo, on je blíž, než jsem se myslela. Já myslím, že jak jsou tady ty davy, ono to trošku... No, no, no. A oni do toho pískají, ty demokrati. Ne, my jsme se viděli, že jo, no, tohle no, s panem Dvořákem. Jo, vlastně, no. Já si něco neudám, že to nezbydlej. Oni nemůžou, tomu se říká demokracie. To není demokracie, ale bordel. Demokracii musíte nechat mluvit i idioty. No, takže každý blbec si tady může dělat, co chce. Bohužel. To není bohužel. To není pravda. Prostě jste to ve státech. Mně se taky nelíbí, že není slyšet, co říkám, byla bych ráda, kdyby měli tiší protest. A co s tím teda logicky chcete udělat? Já nic, je tu policie dělat, a oni vyhodnotujou. Ta stojí za hovno. Je to strašný. Ale prostě... Je to demokracie, musíme nechat mluvit i ty, které nemáme rádi. Jinak budeme jako, nebudeme jako oni, budeme jako Rakušan, budeme zakazovat, přesně, budeme nálepkovat jako dezinformační jako ty, média. Ne, tvrdě. Je to příšerný, nelíbí se mi to, že tady dělají jako protesty. Ne, asi. Jestli jim to vadí, tak ať jdou pryč. Já rozumím, no, ale demokracie o tom, že musíme nechat mluvit i ostatní. Zkuste to udělat ve státech. No. V Turánu, když to je v přijatelný míře. Tam jsou nahoře chytrý lidi. Tak vemou štíty a vytlačí to někam do prdele, zmydlí je trochu a je klid. Tady ne, ale si nějaký blbeček žil jako kráva. To přeci nejde. Hele, to je jako kdyby ti někdo vrazil učitele. To se na to budeš taky dívat. Ne, je to hrozný, no. Prostě já jsem neslyšela absolutně nic z toho, co tady pan Babiš říkal. A úplně mi píská. Že by to vyprovali komunisti, je to možné. Komunisti, to se mi nezdá, jo? No mě taky ne, no ale... Jo, to jo. Mě to tady blábolil, no ale...
No tohle přeci není normální. No ne, je to zvláštní, já tohle chybu neznám teda. Ale jako... to je jako, když musíš bandu blázinců do normální ulice. Přesně, ano. Tohle by se v žádné společnosti netoleroval. To je hrozný prostě. Já jsem neslyšela vůbec nic. Nikde. Já jsem zažil hodně, ale tohle, to aby si někdo ve středu města dělal, co chce. Abych je propleskal, kretény zase. Ne, normálně. Tvrdě zasáhnout. Ne, pak budou ječit, máme holé ruce, to působí špatně, to bych nedělala. Ne, vážně, prostě, to je demokracie. Bez... To není demokracie, to je bordel. Podívejte se, dezinformační média, jsou teďko zastavovaný, vypínaný. To dělá, je to z popudu ministerstva. Nezapomeň na tohle, že jsme v Česku. A oni to budou dělat, a já nechci, aby to dělali. Nezapomeň, a proto ani vy nemůžete přesně dělat toto. My jsme v Česku a my jsme inteligentní národ a my si tím pořádek vždycky udržíme. Ale tohle, co se tady děje, ta policie stojí za hovno. Já z toho taky nejsem nadšená, ale mají na to právo. Nemají. Bohužel. Ať si dělají svoji práci, kdybych já tak dělal blbě svoji práci, tak jdu do báně. Já je neobjednala, nejsem na jejich straně, stojí ale za hovno bohužel. Celý policajti, mají na to právo, ale není to příjemný to poslouchat. Takhle bych to řekla přesně, no. Můžu se zeptat, vy jste přišli, proč jste přišli za panem Babišem? Chcete, aby byl prezident, nebo? Ano. Ano, jo. Dobře. Vládě. Chcete, aby spíš, aby byl třeba další premiér, kdyby padla vláda, nebo ano, aby byl prezident? Co byste radši? Prezident. Já chci, aby byl prezident. No, asi spíš nejvíc premiér a potom prezident. Tak, správně. A nebo tak. A proč? Můžu se zeptat, proč zvlášť teleposloupnost? Protože no, je to taková zkouška. Na prezidenta jeho škoda. Jo. No tak. Na prezidenta jeho škoda, Babiš. Proč je na prezidenta Babiše škoda? Protože Babiš je strašně schopný člověk. A ten, správně. A měl by dělat premiéra, měl by v terénu a ne sedět na hradě. Ano, jo? Správně. Berete pozici prezidenta spíš jenom jako takovou sošku nebo... Ano, Babiš by měl dělat premiéra. Jo. Než prezidenta. Na prezidenta jeho škoda. Dobře, je figurka. To je celý. No máte pravdu. Takže pokud bude kandidovat, tak má váš hlas, ale byli byste radši, doufáte, že do té doby padne vláda, že jo? No ano. To mi totiž říkalo víc lidí, tady proto to říkám. Pan Babiš u mě má vždycky hlas, ať bude dělat, co bude dělat. Ale říkám, na prezidenta jeho škoda, i lepší, kdyby byl premiér. Můžu se zeptat, kolem něj je řada kauz Čapí hnízdo, Slováci říkají, že je bývalý estebák a tak dále. Proč? Ale samozřejmě ty kauzy jsou i v ostatních stranách, teď vidíme, co se děje ve stanu a tak. Mě zajímá, proč když jsou kauzy vlastně ve všech stranách u něj i u stanu, proč vy si vyberete třeba je a nějaký, nebo respektive Babiše, čemu dělá něco líp než ty ostatní korupčníci? Takhle, helejte se, my se musíme všichni naučit rozlišovat lidi podle schopností, a ne co se o nich říká někde, jestli byl u STB nebo nebyl. On jestli je schopný člověk, jak, jestli byl u STB jako plukovník, tak je mi to jedno. Jako. To je celý, jako já o tom bych nic víc neřekl. Jako. Co dělá dobře pro naší zemi podle vás, že vlastně komu tak fandíte a chcete, aby protože to dal do pořádku? Já jsem za svůj život už slyšel hodně politiků, hodně žvanilů a on je schopný manažer. A měli by to vést manažeři, skuteční manažeři. Rozumím. On je člověk, který teda podle vás plní, co slíbí a to, co vám slíbí, plní. No, dá se říct, no, ano. Tak nějak. Někdy je to těžký, že jo, někdy se slíbí, splní, nedají jeho vinou, že? Ne, jeho vinou, takhle. Dobře, tak jo, děkuju, tak no. Já se pokusím dělat zbytek rozhovoru, když je překřičím. Pardon. Marečko, tady já paní v růžovém tečku.
Já už jít neudím. Byla mezi pískací, aha, tak ne. Dobrý. Ne, my právě, že ne. Nebudněte ani nikdy. Jo. Ona chtěla jezdit. Co chtěla? Já rozumím, ale nerozumím. Ona chtěla. Proč jste příznivci pana Babiše? Já ho mám rád. A promiňte, já jsem Jane Frank, já žiju v Londýně a mám tady takovej blog, že mám blog z Londýna. Blog jaký? A chtěla jsem se vás zeptat. A mimochodem, než se vás zeptám, můžu se zeptat? Já říkám, já vám to říkám, jsem Jane Frank a mám YouTube kanál Janina z Londýna. No, a webovky potom taky. Tak, jinak jsem se... No. Chtěla se ptat, jestli to máte takhle taky, tolik antipříznivců. Pište vám takhle všude? Zástupce pěti koalice, který sedí ve vládě, který nejsou schopni lidem pomoci, jo? A narušují naše mítinky historicky. V Horním Slavkově jsme to měli a tady to máme, jinak všude lidi jsou normálně. Aha, protože já to chybu slyším poprvé, takovouhle reakci. No, tak to jsou... To je TOP 09 a tyhle stan, ten organizovaný zločin a ty posílají tyhle lidi, aby nám narušovali mítingy. A rozumíte vůbec lidem, slyšíte je, když oni takhle pištějí hlasitě? To jsou lidi tady. Jsou rozumíte vůbec lidem, co se vás ptají, když oni takhle pištějí? Já mluvím česky, paní, ale vy asi nemluvíte. Jestli jim rozumíte, když na vás takhle pištějí, protože já vám špatně rozumím, když oni pištějí. Nekřičte na mě. Já jim nemusím rozumět, protože oni lžou, to jsou lháři. Oni všechno, co tam říkají, jsou lži. Dobře? Naschledanou, paní. Dobře. A můžu se ještě vás zeptat, vy jste ne, tady? Ne, mě zdržujete, já tady mluvím s lidma. Co potřebujete ještě? Dobře, no já jsem chtěla ještě otázku, jakou? Ale tak dobrá, no. Jakou otázku? No, chtěla jsem se zeptat, co si myslíte, pan prezident Klaus, když byl tady poprvé, přijel z Berlína, a když byl poprvé prezidentem a přivezl jsem Benešovi dekrety, nechali tady na gymnáziu. Co byste pro připomenutí, co byste vlastně vzkázal tady vlastně lidem, co žijou v pohraničí ohledně česko-německých vztahů? Mým projevu jsem všechno řekl, jo? Takhle. Tak si to musíte pustit a tam je všechno řečeno. Dalšího nic nechcete třeba tady konkrétně ohledně Chebu? Myslíte, že to nenarušuje třeba vztahy s německý Němci? Nebo? Jistě jsem přišla provokovat, nebo co jste chtěla? To jste mě teda urazil, pane Babiš, protože já zásadně neprovokuji. Ale já jsem s vámi nemám schůzku, já ani nevím, kdo jste. Když jsem se vám představila. Já nebudu mluvit s každým, vy nemáte se mnou schůzku. Ne, to nemám, ale myslela jsem, že chcete s občany mluvit. Ale já mluvím k občanům, to jsou občany, já nevím, kdo vy jste. Ale já jsem... Já jsem... Kolik je tady občanů? Vy mě držujete. Tak já půjdu pryč, to není problém, tak nashledanou. Já nejsem žádný investigativ. Čau. Už vás, pane Babiši. Tak a vše už na stranu. Prosím. Ne, já mám blog z Londýna, tam to dávám. Janina z Londýna, YouTube stránky, tak se podívejte. Čekajte, já se Vy jste taky součástí těch protestů, co vlastně chcete tím vyjádřit, nebo proč tu jste? Nesouhlasíme s tím, že funguje pořád na politické scéně, když je pořád obviněný ze všech krádeží a tak, a tím bych to skončila, děkuji. Rozumím. A myslíte si, že by to trošku, kdyby to bylo malinko těžší to pískání, že by to nebylo trochu lepší? Aspoň trochu stišit? Nemyslím. Nemyslíte? Když se potom lidi neslyší, já tady vyjádření názoru aspoň takhle. Jo, dobře. Ne, proti tomu já nic nemám, jenom proti tomu asi to stále, ale děkuju. A vy nebudete to někam dávat, ne? Jo, budu to dávat na YouTube kanál Janina z Londýna.
No. Tak sám nedávejte. Můžete, no, bez tak, asi, ale vy jste spolu, tak jste asi řekli, co jste potřebovali. Ano, tak to stejný názor. Stejný názor, dobře. Tak děkuji. Ale tohle to jděte tam kamerovat jako dopředu, jako jo. Tam jsou příznivci, tam je mnohem víc, než tady těch odpůrců. Já jsem tam už byla. Já jsem tam už byla. Já tady neslyším, totiž právě kvůli tomu, jak to tady hlasití, takže tomu trošku vadí. Ale to je schválně, já to vlastně vůbec nic nemohu říct. No já vím, ale taky sebe neslyším a není to úplně OK, ale dobrý, ale tak mi to neděláte. Tak je to protest, ne? Tak jako tady nemůžeme... Ahoj, čau. Rozumím. Protestně vám... postavit. No promiňte, já musím také z druhé strany jenom... Standa, tady se sem. Jo, takže neříkáte... Já ne, to jsem. Dobře, tak ne. Někdo tu měl tu píšťalku, promiňte, jo a můžete mi říct, proč, jo. Dobře. Já se mě teď zeptat, proč bylo. Můžu se zeptat, vy jste přišli vyjádřit nesouhlas, vlastně můžu se zeptat, proč to tady, co vám vadí na Andreji Babišovi? Všechno! Ale můžu šestě. Na druhé straně vadí, oni se chtějí s Babišem popovídat, jeho příznivci, vadí jim, že tak hodně... Tak byste na druhou stranu, tam máte vole ovce, tam máte front. Nejvyšší komunistka šlubá, jako píčo, hej ty vole. Naděláme, vole, poslouchej. Naděláme ve straně a jí starý vlastně. To jsem fakt nezažila. Chybu. Podívat tady na pana Babiše dneska? Na Babiše ne, protože ten už nás dávno zklamal. Nesklamal, nekecej! Ale... Počkejte, každý má právo se prýt, já vám taky potom dám příležitost. A koho... Ani Babiš, ani tahle vláda, prostě tady nemají co dělat. Máte vůbec stejný názor jak já, je super, tak jsme se název všech. A koho no? Sebe. Proč? Já bych podpořil lidi, kteří jsou bez práce, ty, co potřebují, aby měli. Ne vláda, aby to každý ví, že všechno to bude stejný, takže nemá smysl. Ale Babiš nám chce už pomoct, jo? Už chce pomáhat. On pomáhal furt. Jo, jasný. Že nám... Proč myslíte vlastně, když vlastně říká, je pravdou, že vlastně za ní dostávali lidi jakoby víc peněz? Ano. A teďko méně, to je pravda, to co říká paní, pro, vy to nevidíte, nebo proč? Takhle, drahota je teď. Plouká jim se hodně. Tady nejde no. O to, že jestli někomu přispívají víc, někomu mín, ale tady je o to, aby my jako občany, aby jsme měli klid, aby jsme si žili jako předtím. Ne, aby rohlík tál 10 korun, člověk na to ani nemá, jo. A tady si prostě každý dělá potom, co chce, nějaká maska, covid, tady to přitom nic takového neexistuje. Jasně. To je všechno jenom výmysl. Takže člověk prostě by chtěl normálně žít, jo. A ne posílat dělat nějaký války a rozbrojem. Jako vláda by měla právě nám občanů, jo. Dobře, já chápu, že Ukrajinci prostě to mají těžký, jako vle, jasně, no. Ale prostě my jsme taky lidi, jo, a právě vláda by se měla starat o občany, jo, a pomoct jim. Rozumím, no. No vy vlastně máte hodně podobné argumenty jako třeba příznivci Babiše. V čem je ten rozdíl, proč já vás zklamal? Já nemám proti nikomu nic, já prostě nevěřím nikomu, protože já už ani vlastně od té doby, co začal ten pitomej covid, jasně. Tak televizi už jsem neviděl fakt dlouho. Rozumím.
jsou jenom stránky, že jste vlastně důvěřovat i Fiala, zase to chtěl přehánit strašně moc. Jo, pro mě to není žádný premiér, pro mě to je nějaký bavkár, který prostě sebej nějaký chytrý. Každý sebej někdo, čím víc peněz, tím větší slovo, ale jak říkám, prostě tady záleží na občanu. Bez lidí nejsou prostě někdo, jako je třeba Babiš nebo něco takového, bez nás teda ne. Rozumím, ano, bez občanů, jasně. Takže prostě já co bych chtěl, aby vláda se zpamatovala, aby koukali na ty lidi a dali prostor všem, ne Ukrajincům a tady to. Ano, chápeme to, je to těžký. Jasně. Ale jako první jsou lidi. Když je už volíme, tak aby si co uvědomili. To je všechno pro mě. Děkuju moc. Dobře, tak jo, děkuju moc za názor. A teďko vás se teda zeptám, vy jste vy, proč jste příznivci, nebo jak probíhalo vaše setkání s panem Babišem? Tak já jsem si byla jenom pro fotku a ještě jsem si vzala takhle kšotku. Čepici. No, jo, teď na ty vedra, takže jako já jsem se o politiku nikdy nějak nezajímala, ale vlastně vzhledem k tomu, co se teďko děje, jo, hlavně u nás, tak prostě fandím panu Babišovi, ten nás zachrání, no. A naposledy jste volila, jste v posledních volbách, ano? No, nevolila a byla to velká chyba. Teďko vlastně naposledy, jak byly volby na podzim? Nevolila jsem nikoho a byla to chyba, protože možná by to pan Babiš znova vyhrál. Nevadí, ale budeme volit ho všichni na prezidenta v lednu. Jasně. Se na to těšíme. Dobře, tak děkuju. Nechcete, dobře, tak jo, děkuju moc. Jo. Takže já jsem si teď udělala názor, zase se vracím tady do Londýna a dělám si na to názor, že jsem úplně zmatená z toho, co se mý rodný matičce zemi a mým rodným Chebu děje. Co mám na to říct? Mějte se hezky, hezký den vás zdraví vás, Janina z Londýna. A teď ještě teda z Chebu. Je to tu divoký. Co na to říct? No, užijte si prázdniny, protože to je vlastně můj poslední předprázdninový pravidelný stream, ne? Tedy vidíte, že je to předtočené, takže poslední pravidelný úterní vlog před prázdninami, ale jak jsem říkala, tak se na vás těším a mám nějaké ještě další věci a těším se na vás o prázdninách, co všechno ještě probereme, ale jenom tedy chci říci, že je možné, že mě opravdu nezastihnete každé úterý, že budu mít třeba dvakrát, třikrát měsíčně, jak to zvládnu. Tak se mějte hezky, přeju vám krásné léto, užijte si to, ať už volíte kohokoliv. Nevím, co na to říct, je to fakt těžké. Zkuste si užít léto bez politiků, všichni by měli mít prázdniny, tak hezký dny, letní vám přeji Janina z Londýna.